město má klikatý schody a ulice a potěž se dá klikatě spěchat do práce. A když chytnete za kliku chytrýho podniku, vrabci vám se dají na ruce, jak se sypou dotace. Jen žádnou paniku, zrovna jsem vystoupila z rychlíku, mám svačinu v chlebníku a už se nemůžu dočkat, až se projdu po chodníku. Moje noha se ze schůdku spustila na peron a vzduchem zavoněly stánky a trafiky. Kolem nich cestující čekále na vlaky, čekále dlouho, snad celý život. Hej lidi, ten vlak už dál nejede. Hej lidi, čekáme tady sami na sebe, sami na sebe. Čekáme tady. Vlastně ten chodník ani vidět nebylo. Člověk někdy touží tušit, co je pod bílou peřinou. Peřiny táhly sílou soli, chodci se míjeli, jak kdyby se neznali. Tok myšlenek paní z Ostrůvku se dral na venek, že nějakej ten sprejer zašplíchal na sám doma tu na prodej jízdenek. Hej lidi, jsme trosečníci do nebe. Hej lidi, čekáme tady sami na sebe, sami na sebe. Čekáme tady. Hej lidi, hej, hej lidi, hej lidi, sami na sebe. Hej lidi, hej, hej lidi, čekáme lidi. Hej lidi, hej, hej lidi, tady. Hej lidi, hej lidi, před stánek a čekal na příděl myšlenek. Hned vedle automatu na kávu jsem